Ano, jsem jediným dědicem. Pouze v jednom případě bych mohl o tento národ přijít. Ale to se nestane, neboť jsem pevně rozhodnut i té podmínce vyhovět. Jak to? Jste báječná žena, slečno Slávko. Povím vám to tedy. Můj strýc byl starý mládenec. Nezůstal by jim, kdyby ho příbuzní ho k tomu všemožně nenutili, touze po velkém dědictví. Mrzelo ho, když ve stáří poznal své osamocení, no a zanevřel na všechny. Nikdo z nich mu nesměl na oči, jen já, snad pro moji veselou povahu, že jsem ho měl při návštěvách tak báječně pobavit. No ale když zemřel, všichni příbuzní byli uvítřeni. Strýček zvolil mne jako univerzálního dědice panství. Máte ale štěstí. Ovšem pod podmínkou, že do dvou měsíců po převzetí se zamiluji a z lásky ožením. Neučiním-li tak, jsem nucen rozdělit se o své dědictví se sestřenicí Olkou. To je značný odkaz. No, můj strýc byl podivín. Musím si vzít taky děvče chudé a mohu tak udělat jen z opravdové lásky. Jak to? Nesmím se nikdy dát rozvést, i tak bych ztratil své dědictví. A co učiníte nyní? No, budu muset hledět se co nejdříve zamilovat a oženit. No, a nebo bych mohl dělat, že jsem zamilovaný a oženit se zrovna tak, že... To neuděláte! Jak to, že máte o můj záležitost takový zájem, slečno? Myslela jsem, že bez lásky se přece neoženíte. Vzít si ženu nemilovanou? Máte pravdu, to ne. Tak se tedy opravdu zamiluji. A myslíte si, že to dokážete? No, nemyslel jsem si. Ale když vás tak vidím... Jsem pevně rozhodnut, že bych se mohl dokonce šíleně zamilovat. I během jedné hodiny jste přímo neodolatelná, slečno Slávko. Pane Pepsu, kdyby nás tu tak viděl, musím už domů. Ještě také, pane Pepsky. Půjdu, ale slibte mi, že si o tom příště důkladně pohovoříme, ano? Naschledanou, slečno Slávko. Strýčku, s klidným svědomím se ujímám tvého odkazu. První den zde a zdá se, že láskou hořím. Odpustí slečínku, ale tady galanternost přestává. Nemůžeme si pomoct, ale musíte okamžitě odtud. Nemůžete tu zůstat ani o minutu déle. Jak to? No, co vám budu vykládat. Vrátil se post a přijel malý pán, dědic panství. A co je mi potom, pánové? Řecká, nechápete? Tady v hájovně nesmí nikdo cizí bydlet. Kvíčela. Vy to těžce odskákal, takže zbalte si svůj kufírek a fíj. Ať už jste v prachu, však vy ten román jinde taky se smolíte. Tak teď vám zase něco řeknu. Já, pánové, zůstanu tady. A se střelovec. To, že je zakázáno vzít někoho cizího do hájovny, jste moc dobře věděli. Já jsem na vás nevynutila, abyste zákaz porušil. Na jste přišel vy, pane Rambus. A vy, pane Kníčelo, jste ode mě vzal nájem na 3 týdny dopředu, což znamená, že se o tu dříve nehnu. Pojďte se rád, pane. Jášku, tu odsud jen tak nedostaneme, co? Ale tady zůstat nemůže. A vyzdělovat se nedá ani násilím. A co teď s ní? No, Fosta, malý pány, to prostě po celé 3 týdny nesmí vidět. A to jí mám jako zavřít do komory? Do čeho jsem to zase vlezu? Ale Severínku, teď nelamentuj. Potřebuje popřemýšlet. No a čerstvý vzduch nám nemůže škodit. Pojďme se projít lesem. Princičku, já to nechám na tobě. Přemýšlej, prosím tě, i za mě. Aha.
Patrně hájovna, o které pan Horst mluvil. Poštovna je prý nalevo od ní, tedy tam. Jsem na správné cestě, půjdu k cíli. To je ale rostomilý žabeček. Co na mě tak čumí? Je vaše pomenování? Vyplázla mě jazyk. Co to znamená? Aha, patrně je to zde v kraji zvykem před započetím rozhovoru. Ne. Jo, ale tak zase. Co na mě tak vejdáš? Nemýlil jsem se. A jak se mi zdá, dokonce mi tyká. Jdu jiný kraj, jiný mrav. Dovol, aby tě pozdravil, vážená slečno. Má úcta. Kde jsi to vzal? Hledám tatínka. On se ti ztratil? Naopak, šel s panem Poštem na návštěvu do Myslivny. A co tady budeš dělat? Ani sám nevím. Tatínka to najednou chytlo a jeli jsme k panovi Poštovi na návštěvu. Mně se zde ohromně líbí. A když se dívám na tebe, líbí se mi zde ještě víc. Jdi ty jeden. A proč? Ty se dole se tak báječně hodíš. Vážená slečno, jsi takové dítě přírody. Jak jsem na první pohled zjistil... Až ty klacku. Jsi taková tajemná víla z pohádky. Mlče už, nebo tě plácnu. Nemohu mlčet. Má-li někdo tak vyvinutý smysl pro krásy přírody jako já, umí si vážit všech darů, jak ona mu podává. Je, co to žvaníš, ty brepto? Dovol, vážená slečno, abych si ti vyznal úplně. Jsi dítětem přírody, jež slunce celuje svými žhavými paprsky. Jsem po tatínkovi ohromně podnikavý. A proto mi dovol, vážená slečno, abych opět já tebe žhavě poceloval. A to je co? Nech se překvapit, zavři očka. Je, to jsem zvědavá, jak mě poceluješ. Tak? Tak, já mi tohle poceloval ty žhavý paprsku, ne? Přírodní dotek. To děvče mě učarovalo. I podívejme se na něho, Ferdinand. Máme strach, kde se nám chlap ztratil. Zatím o něčem hloubá. Co tady studuješ? Snad si nám jim poskytl měl, že? Naopak, tatínku. Zde jsem poznal její nový půval. Sešel jsem se tu. Překrásnou vílou. Cože? Já tu bydlím pořád a ještě jsem žádnou nepotkal. Zemlou vílou? Co tu plácáš, ty truhlíku? Kde jí máš? Tamhle, kde to se podíval? Cože? Do Kráčka! Vílo! No lidi, držte, ale nebo se vrátí. Marku, dobře! Kud si oslapu u mě? Nebo si ta víla proměnila v draka? Slečníka se odtud pořád nechce hnout. Ne. A řekl jsi aspoň, aby se moc neukazovala. Jo. A co Forst? Ještě jí tu nevyčenichal. Ne. A co mladý pán? Byl tady u hájovny. Taky ne. No, tak. Zatím to máš dobré. Vydrželo ti to 3 dny, tak snad ti to vydrží celé 3 neděle. To pochybuju. Ale nějak to dopadne. Buď dobře,
anebo špatně, s tím počítej, to ti radím já. No, tak za takovou radu ti teda pěkně děkuju. Ale nemusíš děkovat, ty víš, že já ti vždycky rád poradím. Ale teď už raději půjdu, nechci, aby mě tu viděl Fost. Bez toho mi bude šlapat na paty, co dělám tady u tebe v revíru. Tak já jdu na hranice. Tady se to dýchá. Je mi právě tak, jako když jsem tu byl před dávnými lety. Povídám. Co je? Ještě jsem neměla příležitost s ním mluvit od toho posledního shledání. A štěstí, že jich vidím až dnes. Potkáte na druhý den, pokud mě svrbělá ruka, poslechnou mi krásu nepodařenou, neberou si mě do huby. Oni mě ještě neznají. A když si se mnou budou chtět něco začít, tak se na mě musí zeptat, protože mě tady zná celý širý okolí, co dokážu. Když se do toho dám, no to se potom neznám, cifi. No, a já tak dovedu mluvit náhradně doprovodem rukodílným. Pane, no, totiž chtěl jsem vám jen říct, nemohl jsem tušit, že jste to vy, jinak bych si netrhl. No, to si taky myslím, že byste si poslechnul. Já jich hodně poznám, jsou mi moc povědomí. A co se mýlíte? Já jich určitě někud znám, si musím vzpomenout, že určitě. Já už vím, nejsou oni ten herec, co hrál v tom filmovém dramatu. Byla noc Májová. Toho z Hýrarýho svůdce Fernu. To ne? Nikdy jsem netržil po takové slávě. Jsem obchodníkem, ale žádným biografovým svůdcem žen. No a to co, tak jsem se zmejlila, no ale oni jsou mu moc povědomí a podobný a oni mi totiž svým ksichtem připomíná jeden mužský moment mýho života a on se mu moc podobný, moc věc. Co to ta bába povídá? Čerta by rozuměl, pojď. O, ty jsi ještě tady. Myslel jsem, že jsi šel napřed, abys byl mluvit nepostavně. Ale držel jsem se tady s tou podivnou hrabkou, co mě podohle prohnala po lese. Aha, s toporečkou. Ale řekl jsem jí pěkně odplič, co si o ní myslím? Jo. Poslyš, je mané, to je čertová bába. Tam má už předem zaručeno, že po smrti přijde rovnýma nohama do pekla. A to do oddělení draků a netvorů. Věř mi, hruza se mi zmocňuje, pomyslím-li si, že by takhle nějak mohla vypadat má dárná láska o tu dřevsi. Ale to je možné, vyloučeno. No, však ty už si z té krásy taky trochu vyperitalo, Ferdinande. A zdališ pak ses něco o své první lásce dopátral? Nic, zrovna nic. Přišel jsem však na nápad, že bych mohl... Co je to za báječné stvoření? Nemám nejmenšího tušení, ale zdá se, že je tu jako doma. Ale hezká je, to mi věř, Emma ne. Kdyby byla krásná jako Venuše, nesmí to být. Cizí ženská v Kvíčalově hájně a já o tom nic nevím, no to se musí hned vyšetřit. Kvíčalo? Kvíčalo? Musí být dobrý den, pánové, co pak si přeho, pane Foštík? Kdo je ta ženská, kterou skrýváte v hájně? Kdo je to, přiznuj to sám? Já se to nemůžu... Mlčet! Já vám povím, kdo to je. Je to vaše tajná známost, že? Co pak jich bere, pane Post, žádná známost? Mlčet, Praha, broky a mluví, když se ptám. Takže, kdo je ta ženská, kterou schováváte v hájovně, je to vaše? Dcera, prosím.
Vaše dcera? Tak to bylo, abych jí dostal... Jak jsem v té Teď se mi v hlavě rozsvítil. Ještě ne. Měl jste v mládí hříšný poměr. Celá ta léta jste nás zklamal. Až teď se nám připravil takové překvapení. Ta ostuda, to je z našeho panství, je ohrožena. Vždyť já to měl vědět, já to měl poznat. Mlčet! Nechci vás vidět, dokud celá záležitost vaší dcerou nebude řádně vyšetřena. Mlčet! Jděte. Ani slova víc. Tak, teď jsem se stal otcem a bez vlastní zásluhy. Je hrozné, co se dneska může všechno stát. No to je škandál. Co říkáš, Ferdinande? No, víme tomu, že skandál to je. A ona ženská je prima kvalita. Ale co dobrá pověst panství, až se to nový mladý pán bude zjuřit, musím mu to jít okamžitě ohlásit. Tak já tady za týma tebe počkáme, Málku. Safrment? Pro takovouhle děvčinku bych byl stavu zapomenout i na svou první lásku. Vy myslím taky, že? Tady to dokonce víla, se kterou se můj Filipek sešel. Tak ovšem, jako otec, mám výhradní právo zajímat se o ní. A taky že jo. A vezmu to hezky po obchodnicku. Nebát se rizika. Ach, moje úcta, vážená slečno. Tak si přijete, pane Dladulo. Chtěl jsem vám jen smeknout svou nejhlubší poklonu a říct si vám, jak zavítím vašemu tatínkovi tak rozkošnou dcerušku. Přeháníte. Ale kdeže? Krása tak zjevná se nedá popsít. Na mou věru, čím déle se na vás dívám, tím více jsem poplaten. To pozoruji. A proto bych rád, velice rád. Jedním rázem jste zaujala mé srdce. Jsem vdovec, v nejlepších letech. Prostě, že v závazku pro dluhu obchodních spadných do 30 dnů po dodání zboží. Teď já tady vám nabízím sebe a s ním. Chceme celého. Cože? Já, že se mám stát vaší ženou? Ano, promptně. Stačí jen jedno vaše slůvko a celý můj planinál i s prokuristou a učeníkem vám padne k nohám. Řekněte ano. To je ale drzost. No, prozatím tedy ne. Vaše nabídka je tak náhlá. Musím se přece řádně rozmyslit. No, to dlouho netrvá. Směl bych vás, jakožto o takový malý zámdaviček, požádat o zcela nevinné randevu? A dnes? A to opravdu nevím, budu-li moci, ale napíši vám to. Nechci, aby kamarád Luneček něco tušil o naší lásce. Překvapím ho hotovou věcí. Uděláme to tu již zcela nenápadně. Napíši vám to tamhle na ten kmen přísky. Báčný nápad, je romantická slečno. A nyní, nashledanou. To si počkáš, tětku. Já věděl, že jsem nadal monédu. S Bohem, má lásko zašedla. Našel jsem tu jarou lásku poslední. Lásku, co ta ženská ještě spíská dohromady? To musím říct Severinkovi. Má rozkošná víla, si třeba by šel naproti a nejde. A už je tady. Jak je miloučka. Jak jsem šťastný, Žaninko. Co jsi s tobě zoblékla? Víš, chtěla jsem se ti líbit a tak jsem si vzala sváteční šaty. Ale tetičky kokoračky, svoje mám už rozdrbané. Sluší mi to? Báječně. Vypadáš tomu dokonce trochu puselejší. Jsem ráda.
vládnou, Žaninko. Zůstanu zde patrně už na pořád. Jak to? Včera mi tatínek řekl, že vzhledem k mé ohromné lásce k přírodě vezme mě možná pan Forst do učení. Ty budeš hájným. Patrně něčím takovým. Je, to jsem ráda, Filipku. A pak? Pak bych si tě vzal, Žaninko. Ne. Ale jdi, Filipku, trubíš si ze mě žerty, víš? Přísám, že to myslím vážně. Jsi má první a poslední láska, Žaninko. Jo, jen to neříkej. Tetičce Kokoračce taky jeden sliboval lásku a manželství a pak ji utekl. Ještě teď ho zhání. To byl patrně nějaký rozený podvodník. Ale já to myslím vážně, doopravdy. Chtěla bys mě za muže, Žaninko? Ty to víš, že chtěla, Filipku. Ty jsi mi padla do oka hned na poprvé. Ty mě také. Ale jen jestli mě máš opravdu rád. No pochybuješ. Asi takhle, vidíš? Je, to je trochu, no. A ty mě? O je, a jak, podívej, takhle. Teď bys mohla dovolit, bez jakýchkoliv následků, abych tě políbil, Žaninko. Teď už můžeš, Filipku. Žaninko, ty jsi má malá rozkošná víla. Pojď se projít lesem a proberem všechno, co se týče našeho manželství. Už teď chceš o tom mluvit? No samozřejmě, abys viděla, jak jsem ohromně podnikavý. No, tak pojď. Tak on už ji tu Forst viděl. Kdyby jen viděl, ale ona mu řekla, že je mojí dcerou. Tvojí dcerou, Rosey, to se povedlo. No, ty se směješ, ale já bych hranil krokodýlí slzy. Najednou jsem se stal otcem a hned dcery nadáhání. Buď rád, že není ještě v peřince. Chůvu nemáš a musel by si s tebou dát po lese. No, ha. Bys mi raději poradil, jak se z toho otcovství vyzul dřív, než mě Forst dostane otců. Však víš, že sem chce protlačit toho mladého dlabolu, jak se ti ten jelimánek včera chlubil. Už se vidím, jak odsud letí. Fí! Pak mi zůstane už jediné. Těžká vzpomínka na tebe. A pak už si budu moc jen zpívat. Už troubějí! Už troubějí! Na horách jelení. Tichučko, Selinku, jsi svým krásným hlasem zbouříš celé panství. A mě už je to všechno jedno. Micíčku. No, ano. Máš mě rád? Ty to víš, že mám. Tak mě odstřel jako starého kňůra. Co to žvaní za nesmysly, Severine? Živý ho mě odsud nedostanou a sám bych se třeba netrefil. Takové myšlenky pusť okamžitě z hlavy a myslíme raději na to, jak tě zachrání. Co bys to byl záhodného, aby se z takové patálie nedostal? V prvé řadě je záhodné odstranit starého dlabolu i s jeho roztomilou ratlost. Ale jak to navlek? A vlíkni to, jak chceš. Už došel rozum. Oh, už to mám. Ano, vždyť jsem věděl, že přijdu na šikovní nápad. Jak to myslíš, Vincičku? Za pokus to stojí a když to vyjde, máme po starosti, Severinku. Ale já ti pořád nerozumím. Ono je to také dobře, ještě bys mi to všechno pokazil. Nech se překvapit. Na nic se neptej a drž. Miláčku, strašně po tobě toužím, nemohu bez tebe žít. Má první a věčná láska až po hrobu mladého při ním na hrobu
Co to provádíš? Severi, neneptej se a koukej zmizet. Ať nejsi svědkem hrůzo strašného dráma, které se tu ještě dnes odehraje. A vrať se, až uslyšíš, že se tu dějí věci veliké. Pincíčku, kamaráde, chudáčku, ty jsi se z toho zblázil dřív než já. Promiň, že jsem ti do toho zatáhl. Mlčet a zmizet. Tak, a teď vzkážu pro kukračku, aby se připravila, že přijde na scénu a první jednání toho hrůzostrašného dráma může právě začít. Výborně, tatínek, víčela běží do lesa.